Zvýšenie kvality na testy na bocích aut. A tady máme košule na Mjare. Co by to mohlo být, Honzo? Startroň číslo 64. Co je zvláštní, tak kluci mají v autě jednu takovou legendu, která je dneska často vidět hlavně u řidičů důchodového věku, mají chlupatej volant. A co je zvláštní, nemají ty vajíčka za zadním oknem. No, už se fakt nek, o čem budeš mluvit. Co to má kluci, proboha, košule na Mjare. Thank you.